Potom už mi stačí vybrat jednu hranu, třeba tuto, k zaoblení celého toho dokola, protože já tím, že jsem to tady zaoblil, už se mi tady vytvořil jakoby řetězec. Jo, vyberu jednu mešitu a zaoblí se mi to celý dokola, jo, když to potvrdím. Takhle to správně, tak to chodí třeba i při obrabění, jo. Když to, jo, všimněte si, jak je to tady, jak jsou hlavně ty rohy provedený, že tady to máme, vlastně, když to řeknu, jo, kolem toho obvodu, nebo kolem toho průřezu, to máme zaoblený, jo. Teď když to vymažu, když tady tuhle vymažu, tuhle taky, a zaoblím první tyto čtyři hrany a potom zbytek, tak uvidíte ten rozdíl. Já vezmu nejdřív tuhle, musím teda teďka zobrazit teda označit 3 a 4. To mi to udělalo tohle. A teď, když chci udělat to druhý zaoblení, jinakší není, ale rozhodně nevím, jestli no to vypadá stejně, že to no, tak se mi to zase podařilo vlastní zkušenosti vím, že to tak není, jo, nebo že prostě že v mnohých případech není jedno, jak zaobujete, jo, nebo jestli bychom to